Ahoj, vítám vás u dalšího videa z Pixelmonu, jste na kanále na levé straně E, já jsem jmenuji Getfire a dnes strávíme spolu jako při spoustě minulých dílů nějaký ten čas. Co se událo od minule? No, když řeknu, že jsem hodně stavěl, tak je to velmi mírné. Věci jako podpovím, hodně stavěl, představíte, jako že jsem tady postavil nějakou kadibou a vysral jsem se do ní. Ne, ne, ne. Postupně vám ukážu všechny změny. Potom se opět vypravíme na výpravu. Tady žádné změny nejsou, jenom jsem tady zabednil tu díru, ten můj tajný vchod. Začneme na druhé straně tohoto objektu. Omlouvám se, jestli vás nebaví dívat se, co jsem postavil, tak můžete přeskočit asi tak 3 minuty, možná 5, až 10, to je jedno. Toto tady minule bylo, lehce jsem to jenom upravil, potom se podíváme tam na PCčku, mám tam nové pixelmony. Tady mám čestu tady mám také, ale mám tady místnost s úkolama, jo, kdy tady mám prostě vypsaný úkoly, co je potřeba dělat a pak si vždycky akorát tu tabulku vykopu, když už to splním a je to. Tady jsem si udělal jakousi lužnici, no, taky nic moc, ještě tady dám třeba nějak květináče nebo něco takového, abych to trochu nadizajnoval. Na to jsem neměl materiály, jako na všechno, jediný co mám taky kamení a hlína. Toho mám opravdu hodně. No jestli chcete, tak vám, no ne, nebudu vám ukazovat, ale já jsem si uvědomil, že mi na výpravu chybí ještě jedna věc a to je tato postel. Tak, to by bylo. Teď, vytvořil jsem druhý východ. Tam se podíváme ale až potom. Protože ten je úplně stejný jako tento východ. A výborně, výborně. Tak nejprve vám ukážu, jak vypadá můj stadion, lehce z dálky. Jo, můžete vidět, že teď jsem ho tak jako celý osvítil. Mně se to hrozně líbí, jak je to takhle chce podsvícený, protože já jsem vymyslel osvětlení tady takhle do podlahy prostě normálně lávu. Mně se to teda, jako nejsem si úplně spokojený, nelíbí se mi to tolik. Sakra. Ale co už? Jo. Aha, mám tady něco na chytání. Možná rovnou chytíme Drozího, to by byl taky zajímavý. Scratch. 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 No, zkusím ho. Do příště si pravděpodobně budu muset udělat pokebaly, protože ty naše výpravy už jich docela dost pochválí. A výborně, máme Drozího, můžeme si ho zkontrolovat z Pokédexu. A ten je lehce níž. Drozí, tady bude hypno. To taky někdy vytrénujeme. Tak jak vidíte, mám tady takto stadion. Pak jsem vytvořil tady na bokách stopy. Ty se mi taky tolik nelíbilo, protože když to bylo takhle celiství, jakoby, ta stěna, tak se mi to líbilo víc, ale jinak to mi vyslet nešlo. Tak a tady vidíte dodělaný stadion. Já bych mohl zapnout render distance, ale já vám to ukážu až někdy příště. Takže celý ten stadion, celý kolem dokola je prostě dodělaný. Akorát mi tady ještě chybí pár koberců. Tady takhle u těchto blbostí. Tam se taky vstupuje, ale to už jsou zase vstupy ze spodu. Tady jsem udělal tamhle takhle fontánky na bokách. Jinak je to celé hotové osvětlení, jsem vymyslel vršku. Rozdělil jsem ty oblasti takhle a docela se mi to jako je líbí, můžete mi napsat, co si o to myslíte, já budu rád, podívejte se, kolik má do Duo Heltek a teď odejdu tudy takhle, jak vidíte, tady už jsem si upravil i terén, byla to docela makačka, protože tady prostě byla skála, jo, taková velká kamenná skála, všude, kde jsou tady ty bloky bez trávy, tak můžete vidět, že jsem to upravoval. No jo, chlapče, tak ty taky půjdeš dneska pryč. Já chci jenom ponit v rapideše, takže budu trochu trénovat. Tady mám vstupy pro turnamentisty. Ty jsou takhle královský louže. A prostě už na tom asi moc nebudu měnit, na tom stadionu. Myslím si, že je fajn. Docela jsem rád, že jsem ho dostavil. Zabralo mi to opravdu hodně, hodně času. Teď se podíváme
Sakra. Tady to je dění přes nějaký skákání na prd. Naježdění na ponytě mi vadí, že nevidíte přes tu hlavu. Tady jsem postavil takovýho malýho dřevorubce, nic moc extra. Prostě jeden most tady navíc, pár klád. Jo. Malej domeček. S druhým patrem, kde. Jo. Jak jsem říkal, chci tady postavit město, takže jsem už lehce začal. To je první úkol, který jsem měl. A ještě vám ukážu poslední věc, co jsem postavil. Doufám, že jsem na nic nezapomněl. To bude hrozně líbí ten stadion, to osvětlení, jak to prostě, když přijdu takhle z dálky. Tak je to takový podsvícený a je to prostě nejvíc dobrý. A tady jsem postavil lom, řekněme. A teď mám lagy. Jo. Takže tady můžete vidět menší lom. Není to, to je prostě okrasná věc, jo, není to vůbec natěžení tam, jestli někde se tam probagovala slepice. Takže to je první obyvatel lomu. Chtěl bych sehnat nějaký villager, no, ale zatím se mi nepodařilo najít vesnici, to je taky naším úkolem na výprava. A to je ono, a tamhle stavím, no, to už je něco jiného. To možná uvidíte někdy příště. Tady vyzvu tohohle kašpara. A on má 0 level 16. Vážně bych chtěl dneska tu ponytu vyvinout, já myslím, že to nebude problém, protože chybí jeden level. A jdeme na nějakou tu výpravu. Minule jsme šli někam tam do prčic. Tak dneska půjdeme sem. Mně se nechce chodit moc tam doleva, protože tam jsou hlavně ledové pustiny. A do těch se mi fakt chodit nechce. Jo? Takže tohle by bylo všechno, co je nového u mě. V Minecraftu samozřejmě. Já jsem tak rád, že už jsem to dostavil. Ono se to třeba nezdálo, já jsem i tím blbým lomem strávil docela dost času. Prostě to všechno hrozně namáhavý na čas. To stavění, nebo stavění ani ne, ale to kopání. Většinou, když začnu stavit. O, já tady mám vedle sebe hnedka oba dva šrajny na Ivě. No, tak jsem říkal, že nechci jít ledovýma pustinama, no. A víte co. Samozřejmě jim běžím. Další šrajny na Ivyho. No, ono jsou tam, myslím, jenom nějaký roky, oni tomu neříkají šrajn. Bych mohl jít kousek tamhle tím směrem možná. A nebo ne, půjdu tady. Jo, tady je biom ledových penisů. V tom jsme byli někdy v 6. díle, tuším, nebo tak. Dnes máme už 13. díl takový úplně. Oh. Já teď nebudu relogovat kvůli tobě, ty svině. Já jsem mohl dohealovat dilda aspoň. Fajn. No, co dál? S Epsem teď připravíme takovou novou sérii. To se nechte překvapit. Já doufám, že on to v nějakém videu už neřekl, ale myslím si, že ne. Takže bude taková nová série, něco jako návrat k našim kořenům. Snad se vám to bude líbit. Už jste si o ní někteří psali. Když se tak dívám na tu horu ze štěrku, tak mě napadá, kolik by tam mohlo být fosílí. Na ty fosílie to budu potřebovat ještě pár dílů, budu si muset vytrénovat asi síla s divem, anebo vyenchantovat nějakou dobrou. Aha. Jsem geniální. Jo, jak to tak vidím, tak já budu muset relognout, nebo aspoň dát pauzu, než si mi načtou tamhle ty čánky. A už nevím, co jsem říkal. To jsem geniální, já jsem genius, ty. Hoši, dneska to tam bude. Pak taky ještě odjíždím na začátku školního roku na týden pryč.
O, Odiš, který plave. Wow. Odjíždím na týden pryč, takže... Hej, to je polivek, že jo? To taky nemám. Já jsem se chtěl proto dostat k oři, tak... Kam šel ten žid? Aha, jo, na prvním šlo tu tohohle šeška. Ty bys ho nemusel zabít, ne? Ale on je částečně psychický vlastně. Dobrý. Tak, a teď tě chytím. Polyveku, ty půjdeš se mnou. Sice je to holka, ale... Abych nebyl takovej... rasista. Tak i nějaký holky budeme mít v týmu. Když se podíváme tam na Dudu a... který má 169 health. A na Plinuse, kterých má 69. Nic lepšího si člověk nemůže přát. Jsem chtěl i tu ponitu, tu Rainbow Dash... nechat u 69, ona to měla myslím někdy na levelu 31. Ale potom jsem si říkal, že ji chci vyvinout, takže jsem si ji trochu připravil. Samozřejmě jako levelově. A... nevím, na co jste mysleli vy prasata. Ale už jsme chtěli nové... Oh, Pokéball. Thunderstone. Stejně s ním teď nemám co vyvinout. V jednom díle, to už jsem asi říkal dneska, že si uděláme takový kamenodíl v Luci, kdy prostě budu mít nebo si připravíme v těch dílech předtím pár pixelmonů, kteří se evolvují kamenem. A jenom je pak všechny poevolvujeme. Ale já už se to ukazoval se to všech seriích, který jsem dělal, takže většinu těch evolucí už jste viděli. Ale aspoň si tím hodně doplníme Pokédex. Vidry lepoce, to by bych mohl zabít. Aha, level 12. Tak to mi nic nedá. Teď taková minuta ticha, to jsem držel za nevím co, ale... určitě to bylo důležitý. Ne. Tebe taky nepotřebuju. Tam kdybych spadl, tak by se tolik nestalo, ale nemusím to za každou cenu riskovat. Co bych vlastně chtěl chytit? Já jsem chtěl chytit v tom biomu vedle mě Jigglypuffa, no to jsem tak nějak zapomněl, takže Jigglypuffa budeme chytat až někdy jindy. Dneska ne. Bitch. A taky bych chtěl se dostat někam k moři. V Minecraftu. Já už jsem u moře byl, už tam znovu nepotřebuju. Kurně, kterým směrem jsem šel. Ne, já budu muset udělat ten cut asi, protože se to fakt laguje. Jak vláček byste ho hrál na starém počítači. Jestli víte, jaký vláček myslím. Jestli si ho vůbec ještě někdo z vás pamatuje. Moře! Yes, že by to vážně bylo moře. Co to tady nejsou ležání pixelmonů? To se mi nelíbí. Horste, zprav to. Ne, tak to je jenom nějaký jezero. Já vím, že někde tady tím směrem je moře, protože já už jsem tady kus doběhl. Tím ledovým biomem jsem procházel. No, já jsem totiž v minulém díle ještě lehce pokračoval ve výpravě. Našel jsem tam zase nějakých pár stonů a možná nějaký health item, ale jinak nic zajímavého. Co je to tamhle? Pět, že je to? Sere mě v Minecraftu, že prostě teď jsou tady všude tyhle ty podělané kitky. Proč? Hnusný kitky. Kytky zasrany. By tak jsem na ně chytil alergii nebo tak něco. Hnus. Ale zatím tady nejsou ani pixelmoni. A je tady další podělaná pláň. Tam mě štve ještě víc. Protože já... Oho, taková malá ponitka.
Protože tady ty Sunflowers, tak ty se mi vůbec nelíbí. To prostě úplně, já bydlím jakoby v biomu Sunflower Plains a už tam vůbec není žádná slunečnice, myslím, že jich tam je hrozně málo. Jsem jich tolik vykácel. O, bažina. To by chtělo noc. Tady bývají. Voltorb. To taky nemám. Voltorbe. Voltorbe. A tamhle seš Voltorbe. Jo, ale tebou ho zabiju. Ty máš totiž level 40. No, myslím si, že bych to měl chytit. Voltorb, jak vidíte, nemám a nemá ani pohlaví, takže se nebudeme hádat o tom, jestli je lepší kluk nebo holka. Fajn. Tady v bažinách bývají... O, tamhle nějaký Flying Island. Wow. Wow. Tady to jsou nějaký... Nevím, Skylands. Já bych chtěl, aby už byla noc docela jako. A myslím si, že už brzo i bude. O, Psyduck taky nemám. Siducka taky nemám. Za chvíli mi bude chybět do těch prvních 150. No, čau ten Psyduck, ty vole. Psyducku. Než on má level 9. No, zkusím to takhle. To bude horší, ale já ho nemám čím načnout prostě. To chytím, no, vydá. Safari Bull, thanks. Teď začíná ta noc. Tak by bylo fajn, kdyby se mi tady někde spawnily ti kopingové a grimerové. No duo. Jdi si popovídat tam s kamarádem. Ah, our ponyta is evolving. Rainbow Dash. Pojď do toho. Teď... Mně se úplně chce brečet, když vidím, jak moje námaha je odměněna. Rapidash, no ponyta i Rapidash vypadají úplně hrozně. Asi ne, asi nechci furt tak. Jo, když se podíváte, tak to je děs, zrůdnost a ohavnost. Byly by potřeba reworknout. A teď mám dvě možnosti. Já potřebuji, aby můj Gildo, neboli Diglett, kdyby jsme mohli v pohodě odebrat to Dig, tak aby ho oživili, že k tomu se potřebuji vyspat. Abych se mohl vyspat, tak bych chtěl prvně tady potkat ty kofingy a tyhle věci, které se spawnou v noci. Zatím jsem nic takového nepotkal, jo, takže to mě trochu přivádí k dorozpadu. Tamhle jsou kofingové. Drozy už jsme dneska chytli. Coughing. To je něco slabšího. Ty. Zkusí s ním nějak povídat. Payback. To je slabý. Sucker punch. Dobrý. Sucker punch. Dobrý. Jak říkám, někdy si budu muset už brzo udělat pokebaly, protože jsem na tom s nimi vážně hodně špatně. A o 20% Pokédexu, pěkně, pěkně, pěkný achievement. Tamhle Slowpoke taky nemám. Hele, do toho bych možná mohl použít Flame Wheel, ne? Já si myslím. On dá kritik! To je blbec. Parase taky nemám, Venomne to taky ne.
Hele, Safari Ball, to snad vyřeší. To je v prdeli, to je v prdeli. Ten Pokémon se podle mě zabije. Můj chytací Pokémon, který si prostě dělá co chce, musí do akce. Já doufám, že by Poison Powder ne... Aha, Poison Powder není účinný. Tak nic. Už jak jsem měl ten kurzor nad tím Masterballem, tak jsem se úplně lekl, abych náhodou neklikl. Ultrabala, leď. Já potřebuji najít nějakého jiného chytacího Pokémona, nevím, kdo to bude, možná Exekuta nebo něco takového, protože... Protože ten Venusaur je fakt naprd, když si používá, jaký útoky chce. Jo, toho Parasa jsem chtěl ještě. Parasy, pojď sem. A to je co za ramba zase, ty vole. Tak. Hurá. Ještě bych chtěl toho Grimera najít. No ale když se nepovede, tak nic no. To co udělám, co nedělám. Radši vyvinu ještě Dilda. A? Tři? A je můj. Já vím, že teď tam mám nějak spožděný zvuk, ale já jsem ještě nepřišel na to, jak to opravit, takže s tím si budu trochu hrát a buď mi to už povedlo opravit, nebo ještě budete mít... Aha, jo. Tady Drapionio, to mě vůbec nezajímá, takovýhle hnusný věci, protože to není z prvních 150 a mně se to vůbec nelíbí. A navíc se to vyvíjí ze Skorupio, takže... Fireblast, to je dobrý. Má to akorát si 85, Inferno má 50. Ještě toho Karimera. Tak, kurňa. Má lítá ten... Tohle je Kapitán Cube prostě, protože to je akorát kostka, to by byly tak pěkný Pokémoni, kdyby je upravili. Ale ne, oni přidělávají nový hnusný, který se líbí akorát, nevím, tam těm mladým, co prostě už ty starý neznají. A já s tím rozhodně nejsem spokojený, protože já mám rád ty nejstarší Pokémony. Oh, Grimer! Hurá! Dobrý, snad teď nedá kritik. Co jsem řekl před půl sekundou? Ty vole. Hele, ale já už Grimera mám. Já už jsem ho asi chytil. Aha, tak já už Grimera mám, tak nepotřebuju. Zubeta myslím nemám, ale... Toho se mi teď nechce honit, protože on je hrozně rychlý. Toho si možná chytím někdy po screen, to je prostě všude. Když už mám Grimera, tak... Tak nepotřebuju, no. Nějaký ty slimeboly se budou hodit, takže si jich tady pár nafarmím. Vyspím se a půjdeme dál. Dobrý. Tak jo. Co nevěděl, že už Grimera mám. Jestli to je teďka nějaký bug, tak mě klepne. Takže teď jsem jich tady měl tolik a mohl jsem si v pohodě pochytat. Jen zabijejte. Teď si hodím Dilda. To ještě vyvineme, to je pár levelů. A bude konec dílu. Dnes jsme toho stihli zase dost. Pokédex se nám hodně naplnil, když se podíváme. Tady nám chybí Charmander, který ho musíme najít. Tady nám chybí... Jo, já nemám ani Beedrilla. Kakuna Beedrill. Tady jsou Nidoranský, ty budeme evolvovat, akorát to je v pohoda, tady je Raichu, tady je Sinchusru, jsem slyšel, to je Poušti, Poušť jsem taky ještě nepotkal.
Tady Clefairy, Clefable, Jigglypuff, Fiddlytuff. Tak nevím, co je tady dál. Odeš dál bude Gloom a Vileplume. Co jsme dneska ještě chtěli, tady Psyduck, pod ním je Golduck, Venonet, pod ním je Venomet. Abracadabra, Alakazam, mám jich nebudu 65, 69 je Bellsprout, to pak je... Tady Machampa mi taky nebudu 68, tady je Machok. Bellsprout, Weeping Bengal, Victreebel, to je v pohodě, Geodude, Gravelera mám, ne? A 76 Golema mi taky nebudu, tady jsme dneska jistili Rapideshe. Farfetch ta jsme našli minule. Goffinga jsme našli, 110 je Weezing. Goldin jsme chytli minule. A to je tak, myslím si, že já jsem určitě něco přeskočil, protože jsme toho dneska chytli víc. A nevadí. A já vždycky, když vidím tady tuhle blbost, tak si myslím, že jsem potkal boss Pokémona, protože je tak červený. No vždycky hovno hovno. Ta. No jasný, teď když nechcu drauzí, je taky je tady hromada. Se dělám na něco, co bych snad porazil. S tím dildem. A jak se dělám, zase začínají lagy, tak bych se měl snažit, abych to rychle porazil. Když se to začne lagovat úplně. Jak říkám, no, v okolí mého obydlí. Tak mi to jde v pohodě, protože se mi tam nemusí načítat žádný novičanky. Tady je ten Flying Island. Takže já musím směřovat. Já jsem to tak nějak oběhl a musím projít tady přes tu bažinu. Jo, tudy dozadu. Já ještě natočím jeden díl Janma, že bych si chtěl Janmu. Ale ne, Dlabu na to Janmu si chytím, až potom někdy budu hantit těch dalších. Moc. Dancion. No ne, lítající, na něj patí obleskovitě. Tady mám spousta, jak se dívám. Donatello. Dobrý, 20. Tak ještě 3 levely tuším. Na evoluci. Aby z jednoho dilda byly 3. Bažině před den mi přijde, že prostě skoro nic není, jo? Tady pobíhá pár polivegů. Ano, děkuju. A to je prostě tak jako... všechno, protože tady fakt nic není. Jsem tam nějaký sajdák. A v noci se tady nadspawnou jako takový... užitečnější pokémoni. Nebo jako neužitečnější, ale takový... který jinde ani nenajdete. Myslím si, že polivek se dá potkat i jinde. No i když, možná jenom taky v bažině. To je pravda, já jsem ho vždycky chytal v bažině. Tak to je jedno, ale Psyducka najdete na víc místech, teď se spavnuje u vodních toků. Hele, vypneme ho, na to by ho vytrénu. Pošlu tam tady Rainbow Dash. Což je nejrychlejší poník v Ponyvillu. Sucker Punch, hele, to bych ho mohl naučit. Bulldoze dělá 60, tohle dělá 20. Nikdy tu dmu nechám. Hej ne, tak až na 24, že by to bylo. Ty ve trapas. Zase jsem si to nezapamatoval, nebo blbě jsem si to uvědomil. Hele, brácho. Já věřím tomu, že byste možná dal, radši tam pošlu tady ještě Blastoise. Tak ještě jeden level, pojďte. A dokonce to přestalo i lagovat. To je pohoda. Doufám, že tam ten Flying Island byl ten samý, který jsem předtím navštívil. Co teďka něco slabšího, jenom takovém levelu 25 nebo tak, protože... když bych mu dal zase moc levelu, tak by třeba mohl přijít do nějaký útok a úplně netoužím, tyhle to možná i budu používat. Možná, nevím. Ale 30 denníčka, to by šlo. Tangela! Právě mě něco zabilo. Tangelu nemám. Ne, tak na 24 taky ne. Ježiši Kriste, co jsem to udělal. Wow.
Co s tím dildem je? To vždycky vyvíjá. Tak možná tohle je Fajret, ale ne tady. Tak budeme testovat, na jakém levelu to bude. Pro mě zvoje stejný překvapení jako pro vás. Slowpoke nemám. Skrč používat nebudu. Dobrý. Ještě jedno Slowpoke teda. Mě zabije a já vyraplím, protože nebudu mít jak pohýlovat mého dilda. No tak, já už tu ukončím díl. Něco takového solidního na zabití by se mohlo rovnou nakráčet. Bych to nemusel hantit. Nebo bych mohl ještě potkat jednu Tangelu. Slowpoke se vyvíjí ve Slowbrova. Pak tak se vám ho zatím ukazovat nebudu. Až vám ho třeba příště, teď se s tím nechci zdržovat. Jo. Zase kytky, prostě kytky všude! Proč? Proč tady na kopci mají růst nějaký tulipány nebo pampelišky? Proč sakra? Minecraft posranej. Vole. Tady vylezu a zase tady budou kytky. Jsem neviděl. Gold duck. Gold duck kupit jsem. Petal Lens, no. Další level, 26, Mud Bomb, o. Teď mohl dát místo asi Scratche. Pěkně, tak je to na levelu 26. Tak jsem se stekl jenom o 3 levely, což je teda opravdu úctyhodné. A já vám děkuji za zhlédnutí, doufám, že se vám díl líbil. Pokud ano, můžete dát like. Nebo ten můžete dát, i když se vám díl nelíbil, ale já budu za ten like rád. Protože mi u minulého dílu se objevil jeden dislike, co se mi vážně líbilo. Byl jsem velmi, velmi nespokojen. No a to je všechno, co bych vám chtěl říct. Děkuji vám za zhlédnutí a ahoj!